tak, ahoj, my vás zdravíme. Jedem na dovolenou a Jiskra s náma taky. Ne, ne, jede do psího hotelu Jiskra dneska a Zuzanka jí to moc nevadí. Tak, vyrážíme, vezeme Jiskru do hotelu na týden a my jedeme na dovolenou. A tentokrát ten vlog bude takový delší, nebo možná to bude navíc vlogu, ještě uvidíme, protože my jedeme, Zuzi. Do Itálie. My jedeme do Itálie. O králíčky se nám bude starat sousedka, o Čimču taky, Jiskra je v hotelu, tu jsme tam odvezli včera, hrozně se nám po ní stejská. A ona se tam bude mít dobře, má tam psí kamarády. A my už jsme ale My jsme v táboře, jedeme na Linz do Rakouska a potom do Itálie. A jdeme do Mekáče, máme hlad. My jsme vyjeli už v 5 hodin ráno, prosím vás. A je? 7:45. 7:45 máme hlad, jdeme se najíst, vej Zuzi. Ještě 7 hodin a 34 minut. 7:34 ještě do Itálie. Dem. V táboře v Mekáči jsem ještě nebyla. Byla jsi, Zuzi, už v táboře v Mekáči? Tak my si tady uděláme, už jsme v Rakousku na Monze, naše oblíbený Monze, my jsme tady byli dvakrát, tak si tady uděláme zastávku a trošku se protáhneme, projdeme se tam, máme to tady moc rádi a do cíle to máme ještě 4 hodiny 42 minut, 457 kilometrů. Tak, ale docela nám to utíká, ne Zuzi? Co ty říkáš, táto? Pohoda. Pohoda, já už tady vidím Monze, to je tak krásný, tady doporučujeme, jako kdybyste někdy chtěli do Rakouska. Za stejný ceny jak v Čechách. Fakt, jako super, úplně, no, za stejný ceny jak třeba na Lipně, jo, si myslím. No, tak to si myslím, že ještě nevětší. No, tak Monze, moc krásný to tady je. Tak, jsme tady, Zuzinko, viď? Mhm. Zdravíme vás od Monze. Zuzanka vás zdraví. Já jsem si i volala s Máňou. Zuzanka si volala s Maruškou, hráli Roblox v autě. No pohodu, jo táto? Nádhera, pohoda, krásně se jelo. Pohoda. Tak, jdeš skočit do Monze? Já si myslím, že by to bylo i příjemný. Já si taky myslím. Dejte se, jak je tady ne, nádherně. Moře. Trošku tady fouká, je tady moři, sice 25 moři. Stupňů, ale když se zatáhne, tady je mrak zrovna, tak to fouká a je to klidně na dlouhý rukav. Já jsem řekla v moře. No, takže jsme tady jezdili na té elektrické lodičce. Ono se jmenuje Monze, Zuzi, takže to je... No, byli jsme tady na lodičce, no. Loni, no. Si pamatuju. Teď to je fakt moc hezky, že se tady moc líbí. A pamatuju si, jak jsi skákal z takového toho fejkovýho ledovce. My vás zdravíme, takhle vypadáme a jsme skoro na místě. Ani nejsme unavený, ne? Jo, dobrý to je. Cesta byla výborná, úplně prázdný silnice, tak jako asi nejlepší cesta do Itálie, co jsme kdy jeli. Zuzi, viď? Nebylo to tak hrozný? Ne. Nebylo. Za 30 minut jsme v hotelu, takže se vám ozveme, je tady 30 stupňů krásných, takže my určitě půjdeme ještě na pláž a máme hotel přímo na pláži, takže se moc těšíme. Takže za chvilku se vám přihlásíme. 4 minuty a jsme tam, Zuzi. Super. Ten bílej, ten náš hotel. Jsme tady. Zuzi, zamávej babičce a dědovi. Už jsme tady.
Tak jsme tady a pojďte se podívat. Jako pokojíček malej, ale krásný. Voní to tady neskutečně, ale co mě nejvíce líbí, Zuzi, pojď to ukázat. To je nádhera. To je nádhera, to je view, Zuzi. Máme výhled hnedka na moře. Nádhera, podívejte se. Krásný. Dva bazény. A takhle krásně máme výhled na moře. To jsme snad ještě nikdy neměli, takovýhle krásný výhled na moře. A je dobrý, že jsme to druhý patro. Mhm. Jsme ve druhém patře a máme zdarma lehátka u bazénu i na pláži. Není žádná rezervace, takže tam, kde bude volno, tam si prostě dáme ručníky a můžeme vyrazit. Lítaj tady radci. Lítaj tady radci. Já doufám, že tady budu mít kokosy, mé oblíbené věci v Itálii. Zanka je nabalená, protože ráno bylo 9 stupňů, když jsme vyjížděli. No a jeli jsme asi nějakých 10 hodin. No. Plus minus ty zastávky, no. Zastávka má 11. No. A je tady 30 stupňů, akorát krásně fouká větřík, Zuzi. Tak co tomu říkáš? Já si myslím, že krásný. Tak. Já vám ještě ukážu koupelnu. Je taky docela malinká. A hrozně to tady krásně voní teda. Tak se tady rozsvěcí, takhle. No, tak jako taková klasika. Zuzi, hele, podívej se, co je tady flaštiček, to tě o sebe zajímá. Ale já jdu, jo. Já jdu, to pak jdu. Dobré ráno, my vás zdravíme takovýmhle krásným pohledem. My jdeme právě na snídani. Dneska vám něco natočíme, včera jsme nenatáčeli, tak jako vždy den nemusíme natáčet, že jo? Máme dovolenou, ne? Tak. No, takže včera jsme nic nenatáčeli, jenom jsme si užívali, tak dneska vám něco ale natočíme, ukážeme vám, jak to tady takhle vypadá blíž. Půjdeme na snídani, pak asi půjdeme do bazénu a půjdeme i k moři, tak vás vezmeme sebou a chtěli bychom jít na koloběžky, protože tady je hodně stezek, kde jezdí na kole. No a nevím, včera jsme udělali nějaký nákupy, tak to vám ukážeme, něco málo jsme natočili, ale teď už máme hlad, tak se Zuzankou jdeme upravit. Táta na nás vždycky čeká, hej táto. Jo, vždycky na vás čekám, protože vy vždycky, než se upravíte, no, tak to je. No, táta vždycky obrovský hlad a čeká na nás, než se upravíme. Tak my jdeme na to a vezmeme vás dneska všude sebou teda, jo? Když jsme vás včera tak zanedbali. Takže užívejte prázdniny, je nádherně. Ale i avokádo mají tam. Tak si Zuzanka udělala radost. A koupila si? Stabilo. Wow, to jsou krásný lepa. Jsou i pastelový. Jo no jo, ty jsou fosforový. I tady ty a tady ty. Tak co jsi si koupila? Tady ten prstínek s hadem je úplně mega hezký. Tam byly ještě ostatní, ale já jsem chtěla tady ten. Měli i jiný hady, Zuzanka říkala, že teďka jsou virální. Tady ten byl na mě moc velký, ale oni ho zmenšili. Ne, oni ti našli menší? No. Oni našli menší. Potom tady ty hvězdy. No. A ještě tady to. A od čeho máš tady tu modřinu? To nevím. A ještě já jsem si taky koupila náramek se srdíčkem. Máme společně. Jo.
Tady máme Zuzanku. Ahoj, Zuzanko. Ahoj. Včera si koupila tady tu krásnou čelenku a takovýhle pěkný řetízek. Takovýhle pěkný náramek. Takovýhle pěkný náramek. Prstínek už jsme ukazovali. Takže my jdeme na snídaně a ještě jsme si koupili do vody míče pěkný. Takovýhle neonkový míče, tak si je vememe do bazénu, dneska se těšíme. Tak, bereme si je do bazénu, jdeme na snídaně a přijde nám uklizečka ustlat dneska, Zuzi. To je úplně prázdno zatím. Včera tady vůbec nikdo nebyl u bazénu, protože bylo trošku zataženo, ale my jsme byli. Tak si jdeme vybrat místa, ještě jsou všichni na snídaní. A tohle jsou Zuzanky oblíbený nanuky a já jsem je u nás neviděla. Jmenují se Frigo. Čučes. Je jich tam 5 malinkých. A my pro ně se Zuzankou tady chodíme na pláž. Nejdřív si koupila kýjí banánový. Teď se oblíbila tyhle, prosím vás. Tak. Zuzi, jsi s nanuky a pan spolu do vody? Mhm. Vy si ten klobouk na hlavu, ať nemáš úpal. Tak. Shop. Wow, I love Napoli. Tak to je hustý tady, Zuzi. Přesně, to je velký Pepis shop, Zuzi.